Tak všechno nejlepší, jelikož jsem nevěděl, co ti mám koupit, protože tě vidím poprvé v životě, tak jsem ti koupil to nejlevnější, co jsem našel v obchodě, abych za to neutratil moc peněz, protože se mi to dávat prostě za tebe nechtělo, tak tady máš takhle. Děkuju, tak já jsem do skříně, už se nikdy v životě nepoužiju, asi se to pak někomu předám k narozeninám. Jasný. Tak a na tuhle otázku nám odpoví třeba Tomáš, máme ho tady někde? Ano, máme, ale jelikož neznám odpověď na tuto otázku, tak začnu teďka postupně dělat, že ztrácím signál, následně se odpojím z hovoru a už se na ně nepřipojím během dneška. Za to, já se tě teďka zeptám, jak mi to sluší a ty bys se směl hodně zamyslet nad tím, co mi odpovíš, protože pokud mi řekneš, že mi to nesluší, tak já budu celý den dělat, že jsem uražená, budu na tebe nepříjemná a bude to mít hodně následky. A i když mi řekneš, že mi to nesluší, tak si to na sobě samozřejmě nechám. Takže jelikož si mít klidný den a nechci se koukat na ten tvůj uražený výraz. Tak ti teďka řeknu, že ti to sluší, když jsem na tebe viděl spoustu hezčích věcí a tohle to mimochodem je příšerný, ale řeknu ti, že je to v pohodě. Jelikož už tady na tebe půl hodiny koukám a vidím, jak opisuješ, tak jsem se rozhodla, že budu dělat jakože nic a budu se tě radši zeptat, jak ti to jde. No já už tady celou dobu opisuju od spolužáka vedle a jenom dělám, že přemýšlím, protože jsem úplný kulový a nevím vůbec nic, takže jenom dělám, že dělám a sadím se, aby byste to neviděla, no. Ale to jsou ty youtubeři. Ježiš, oni jdou asi za náma. Jo, no jo, pojď. My jsme se připravovali asi 2 hodiny, můžeme fotku? No jasně, my budeme dělat, že nejsme vůbec nervózní a vyfotíme se, tak pojďte. No tak tam vypadám příšerně, ale budeme dělat, že je to super. Tak jo, super, mějte se. Já jsem nervózní. Já jsem vždycky tak nervózní. Hele, čas určitě mám, ale teďka ti řeknu, že někdy můžeme zajít, abych to jakože oddálila a až mi prostě dojdou výmluvy, tak s tebou zajdu a aspoň budu mít zase půl roku klid, no. Teďka se ti pokusím dát pusu, i když si myslím, že nechceš. Já jsem to v životě nedělal, ale myslím si, že se ti to bude hodně líbit. Haló? No, já jsem se ještě ani nezačala připravovat, protože koukám na film a vůbec se mi nikam nechce. Ale jakoby za půl hodiny tak bych mohla vyjet, tím pádem tam budu až třeba za hodinu. Takže ne, nejsem ještě na cestě, ale řeknu ti, že jsem, abys byl v klidu. Zlato, můžeš mi tady s tou kuchyní, prosím? Hele, já teďka nemůžu, já tady dělám, že pracuju, což je výmluva, na kterou mi nemůžeš nic říct a já mám tady rozkoukaný teďka film, který chci dokoukat, takže mě neruš. Zlato? Nevíš, jak se tady nastavuje nová tapeta na tomhle telefonu? No jasně, pojďme to. Já teďka budu dělat půl hodiny, že tomu rozumím, když o tom je úplný prdlajs, pak ti ho vrátím ten telefon, že to je chyba toho telefonu, aby to nevypadalo, že já tomu nerozumím, že jo? Takže to nikam nebude víc, ale můžu to zkusit. Řekneš mi teda, kam jedeme? Hele, normálně, jak máš Václavák a Vodičkovou není kolmou, tak je to o 2 ulice vedle takhle, za tou Vodičkovou právě. Vůbec nevím, kde to je s mým orientačním smyslem, ale řeknu ti teďka, že vím, aby jsi nemyslel, že jsem blbá. A mě to vlastně jedno, protože stejně budeš řídit ty, takže... Hele, to bylo asi za námi. Počkej, hrozně moc, ještě jednou, promiň. Pak vždycky, když mi napíšeš, jestli nemám... Ještě jednou. Hele, prosím tě, ti řeknu, že si někdy... Ne. Tak jelikož chci mít... Tak jelikož chci mít... Tak jelikož chci... Ježiš, co to chci mít... Tak jelikož chci mít klidný den a nechci se koukat na ten tvůj... Teď ještě dám, jo? Jo. Takže jelikož chci mít klidný den... Co to? Ty se směješ mi! Tak pojď, no tak protože ty furt to zakopáváš tam, tak pojď.